Volili v regionálních volbách. Nejvíc se čeká na jméno nového moskevského starosty. Ten je v Rusku politikem číslo tři hned za prezidentem a premiérem. Podle průzkumu zvítězí provládní kandidát, možná už v prvním kole. Protikremelská opozice se tak chtěla v Moskvě alespoň co nejvíc Chybné lékařské vyšetření, kvůli kterému zažije pacient zbytečný strach o své zdraví. Nemocnice mají od příštího roku lidem za taková selhání platit. Výrazně jednoduší cestu k odškodnému otvírá novela občanského zákoní. Rus Ruská novinářská cena pojmenovaná po zavražděné komentátorce opozičního listu Novaja Gazeta a Politkovské čeká na svého prvního laureáta. Svaz novinářů Ruska vybral právě dnešní datum záměrně, aby uctil památku jiného novináře, Julia Fučíka. Toho před 70 lety popravili nacisté. Dopravní nehody léto tradičně zhoršuje statistiky. V Plzni končí kongres evropských archeologických špiček. Dávná historie se tam vmísila taky do současné doby, když se dostali na řadu kolapsy starých civilizací. Archeologové docházejí k závěru, že průvodní znaky všech historických pádů byly stejné a upozorňují, že podobné jevy jsou typické i pro naši společnost. Letní olympiádu v roce 2020 uspořádá Tokio. Japonská metropole uspěla už po druhé v dějinách. V hlasování jasně porazila Istanbul a Madrid. Členy Mezinárodního olympijského výboru neodradili ani vážné problémy jaderné elektrárny Fukushima.